bych rád vysvětlil panu poslanci Svobodovi, co je za problém tedy s panem Pospíšilem. No tak asi ten největší problém je v tom, že on lhal o tom kontaktu s panem Redlem, konkrétně o tom, že s ním byl na dovolené v Itálii. Tak to je asi jeden z těch největších problémů, který tam je. Potom je tam samozřejmě ten jeho prapodivný poradce, pan Fremr, jeho pravá ruka, který teda si notoval s jedním z těch obviněných v té kauze, jak tu Prahu rozkradou. Tak to je asi tak v kostce ten základní problém a přitom pan Pospíšil nejdřív říkal, že se neznají. Ale já bych chtěl se dostat k tomu meritu toho problému. Tak podstatné je, že Piráti v této kauze vůbec nejedou, není obviněný žádný člen Pirátů, Piráti nevzali žádný ani sponzorský dar od rodiny Redlu nebo od kohokoliv jiného, na rozdíl od ODS, která právě přijala 500 000 korun od rodiny Redlu právě v době, pane poslanče, kdy vy jste byl primátorem. Tak já bych se vás chtěl zeptat, kdy to vrátíte. Tak vy jste se domluvili s panem Nacherem, ale předpokládám, že ještě pan Svoboda bude reagovat. Lži, které říkáte, jsou neuvěřitelné. Sponzorský dar dostává strana. Ne magistrát, ne město. Já jsem s tím neměl nic společného. To se zeptejte ODSky. Neptejte se mě jako člověk. Ne, já na to budu odpovědět jako ODSka. Ale on se mi ptá jako člověka z magistrátu, že jsem na magistrátu přijmul peníze. A to je lež. Ne, pane. Dobrý, pane poslanče, nic takového jsem neřekl. Já se vás ptám jako představitele ODS. Pánové, poprosím vás, já nechám reakci.